radí? Ty jsi utek, jo? Ježiš, nedělej se, že nevíš, že mě dneska pouštěli. To bylo dneska. Ano, to bylo dneska. A jak to, že jste pánové na mě nečekali v Rýnovicí? Milane, tady se ti složili fotit. Jo, ty jsi musel vyrostu, jo, počkej. Vyrostu! Prosím tě, Falko, pojď jedno. Pojď, pojď. Poslouchá, tátu, ať se. Když pouštěl jen kokainka, 50 lidí od novin. A na mě nečekali ani moji vlastní synové. To je pěkný teda. Tak ti můžu něco říct. Můžeš, musíš. To je moje rodina, všechno, pojďte se půjci. Všechno, dělám stuprýho. Tak fotíme. Ty jsi prodal auto? Ale výhodně to ti. Ježišmarja. Hoši, vy chcete být kriminálníci jako váš táta? Ty jsi u policie. Já nejdu policii. Ježiš, kluci, já povídám kriminálníci, ne kriminalisti, vypaká. Milane, a co ty? Povídej. Už máš taky? Nějaký děvče? No co? Tak jo nebo ne, nestýď se! Hele, rychle to vyklo, nebo bude zlé. A pokud tady je, tak mi laskavě představ. Za mnou je nějaký dědek. Ne, ne! Pani, pani, líbí se vám moje tričko? Tak mi jen kájínek dopouštěli. Za 200 kg.